Putem pomalý ještě favoritu, až to bych mluvit teda myslím. Když nám se pánové dobrok, já jenom připomenu, že celý oficiální název, celý oficiální jméno tohoto krasavce zní Citroën DS3R3T Max. Krkolový a dlouhý, ale pánové, vidíme, že vám tohoto načí. Přijdem se slovo, buďte vítáni, zatleskej tým, jsou tady doma. Tak já si myslím, že tady jsou pořád spodně krásný. Abych to přesnil, pořád krásný, vyvěží se samozřejmě i další tratě a řekl, že čím dál tím krásnější a dělají pro to maximum, prostě, aby se tady závodilo a pěkně. Když už máš ten mikrofon, prozrat, jak tenhle stát vlastně vzniknul s tímhle krásným autem? Tak je pravda, že ten favorit je teď momentálně stále v nový stavbě, v nový. Není to čas a vzhledem tomu, že mě to baví a nevím, co s penězma, tak jsem si učil zase. Tak teď se to vysvětlo úplně jasně. No asi to bude pěkný sezení. Svezení je to krásný a práce s tím člověk musí naučit. Já jsem s tím udělal zatím 20 km, což bylo skvělý. A dneska jsem se to otoučil domů, prostě se trápil a jsem se s tím opatrně, protože má to strašnou sílu. Takže budu rád, když se s tím jenom svezu a dovezu to pěkně do cíle. Takže nám se míří další z posádek startující pod hlavičkou domácího automotoklubu Pavel Hermán a Tomáš Pfeiffer s Citroenem DS3 R3 T-Max. Pavel Hermán, takže domácí závodník, je to místní. Tomu máme nějaký